No. Ne. Tak ještě dojedeme tichou poštu. Tak ještě dojedeme tichou poštu. Jirko, ještě jít do poštu. Nikdo ještě ne. Jirko. Ty to řekni nahlas. Zahradě na hrušce. A proto to neřekla moc. To je tichá pošta. Já jsem si tady spletla. Tiché poště se to vždycky stane. Tak, dáme si něco jiného. Máme teďka ty nástroje. Sedneme si na stůl místě. Dej mi to. Tak to nerozumím. Tak, narovnáme zádíčka. Ještě nikdo nehraje. Já se tam nevedu. Ok, stoupněte si, jestli tam nejdeme. Víte, jak děláme ve třídě tleskání? Tak stejně, poslouchejte. To bych jsem ukazovala, jak se na tohle hraje. Tam to si chyť taky do ruky. Tak, takhle od sebe. Od sebe. Tak, to je ono. Takže pozor, poslouchejte první. Bude to na 4 doby. Ještě ne. 1, 2, 3, 4. Výborně. A teď zkusíme tu písničku, jak jsme si říkali. Martine. Tak, dáme si v zahradě na ulice. Každý doprovodník, jak myslí, že by to bylo nejlepší, nikdo nebude doprovázet všechny tóny. Ano, vždycky jenom třeba jeden. Takhle to začíná. Pozor, teď. Tereskop, doleva, kdo neví, kde je levárka, doleva. Jo, pozor, teď. Posuneme nástroj doleva. Ale uděláme už teďko rozdělení nástrojů. Triangly, to jsou tady ty. Ještě ne, Martin. Zahrajou na začátku sloky. Martine, budu tě muset vyřadit. Tak, bubínky. Děti, položte nástroje, když vysvětlení nehraje. Tak. Takže triangly na začátku. Počka, do, lu, ňouka, ňouka. Ano. A ty chrastidla, ty budou hrát vždycky, když na konci kočka leze dolů. Mňouká, mňouká. Je na střeše vítr, fouká, fouká. Všechny chrastidla. Jo? Tyčky, ozvučná chrastidla. Na
Posíňovka, brouka. Dáme si co příště. Ty se zasnou na začátku a na konci. Pozor. Začíná ten motor. Pozor. Tak, dneska jsme touhle už jednou. Už ne. Ale. Tak, konec. Tak. To vy jste už příště nedostali. Říkali jste. Podívejte se, ale jsme neskláření.